Gent je 12letý, ač se to nezdá podle robustnosti, ale anglický plnokrevník. Po německém plnokrevníku Falada, z matky Kemora po maďarském Norbertovi. Norbert dal hodně dobrých dostihových koní, sám Gent startoval v mládí v 5 dostizích. Nikola Dopitová má asi 12 roků, doma má svoje 2 koně, jezdí 3. rokem a je z nedalekého Husova. Já s mámem za ní se skočil a posádce jen mávl. Pak želví krumíš polštářkem byl u našich hlav. Já s ním dával kaviár, už její chybu znal. Až v pasu přesně týpek můj, jenže ryba potom dál. Takže bez trestných bodů čas